Milí posluchači a čtenáři týdeníku Echo, hezky vás zdravím u dalšího 8. vydání podcastu Porada týdeníku Echo. Bohužel nemůžeme začít ničím jiným. Těšíme se, až už se o to nebude bavit, a to je prezidentská volba. Zopakujeme formát z minulého vydání, kdy na úvod každý z nás na 2 minuty řekne, co ho za ten poslední týden na té prezidentské volbě překvapilo. Pak se trochu vrátíme k věci, která by už měla být taky nějak ukončena, a je to Danův salon o vyrovnání se s komunistickou minulostí, která by snad konečně už mohla přijít. A pak se podíváme na text Terezy Matějčkové, které tímto všichni blahopřejeme k ohromnému úspěchu, které si podařil minulý týden. A ten text, o kterém se budeme bavit, bude o bezpečném prostoru a vlastně jak ten bezpečný prostor vlastně omezuje prostor pro diskuzi. Zvolíme jiné pořadí, ale nejdříve se tady všichni jako představíme. Na prvním místě je Lenka Zlámalová. Dobrý den. Daniel Kaiser. Dobrý den. Dobrý den. To byl Jiří Peňáz a Ondřej Šmigol. Dobrý den. A od mikrofonu Dalibor Balšínek. Lenko, tvoje 2 minuty k prezidentské volbě, která doufáme už brzo skončí. Jenom ještě bych se trošku vrátil k tvému představování, než si ty 2 minuty vezmu. Ty jsi řekl, Tereze, velmi gratulujeme k úspěchu, tak možná, nevím, jestli ona z toho bude mít radost, že to zveřejňuješ, ale možná by stálo za to potom říct, k jakému, aby ty čtenáři... Akademickému. Velkému akademickému úspěchu, který se jí podařil navzdory tomu, že spolupracuje s námi. Tak, jako to, k tomu se velmi ráda připojuji. Pokud jde o prezidentskou volbu, tak celý ten týden mě v hlavě jela myšlenka, jaká je škoda, že mezi těmi 2 prezidentskými koly není jenom 1 týden. Měli bychom to už za sebou. Musím říct, že vlastně překvapuje mě tam málo. Já, která jsem dlouhodobě tvrdila, že ta volba je referendum Andreji Babišovi, že ta porážka, pokud se nestane nic mimořádného, bude asi velmi vysoká a že skutečně ta volba nemá téma. Ta volba má téma Andreje Babiše, který skutečně teda to začal hrotit stylem a objevuje se tam kombinace síly, hulváckosti, neuznávání jakýchkoliv hranic a kňučení. Takže poté, co se byla stížnost na to, že přišel Monice Náboj z Brna, tak včera, když byla vyvolaná další, včera v úterý 24., kdy byl teda svolaná další tisková konference, tak jsem si říkala, co bude. To už bude muset být atentát. No, tak samozřejmě chtěli mě zavraždit. Jo. Akorát, že je to takové, když se v těch rychlých šípech volá pomoc, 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 potopím se, no tak příště už na tu tiskovku asi nikdo nepřijde, protože já s napětím očekávám, kolik jich ještě bude a... kolik lidí ještě to vůbec bude brát vážně, protože včera to ti politici velmi rychle zhodili s tím, že každému nám něco chodí. Přihlásila se Olga Richtrová z Pirátů, co chodilo jí poté, co Andrej Babiš vyprávěl nesmysly o tom, jak Piráti budou nastěhovávat domů migranty. Dostali jsme se do úplně jiné level jako snesitelnosti v prezidentské kampani, kterou tady Babiš zavedl. Já jsem strašně ráda, až to jeho porážkou skončí a posuneme se někam dál k jiným tématům. Určitě tušíme, že to bylo více než 2 minuty, já jsem to neměřil. To nebylo. Tak nebylo. Dane? Jo, tak já bych to vyrovnal, tak budu mluvit méně než 2 minuty. Jako Petr Pavel. No, tak pro mě jako on jsem jaký pořádně jak nemocný, jo, ale já vycházím celou dobu z toho, že, nebo teď celou tu kampaň, že, a teď speciálně ten poslední už týden a něco, že Petr Pavel ty volby v podstatě už vyhrál, takže se jako nemusíme zabývat porovnáváním kvalit a nekvalit tady těch 2 lidí, ale mě na tom víc zajímá, jak se chovají instituce během toho, nebo jaká je společenská debata. Jo. A tady bych možná připomenul tu vlastně dost zajímavou debatu v neděli na České televizi, která ten přenos z Národního muzea, kdy bych na tom vypíchnul fakt jako tendenční
způsob, jakým to vedl redaktor České televize Martin Řezníček, což bych teda považoval ze strany České televize za vlastní gól, protože i když třeba chápu nějaký podvědomí, půzení, pomoc k porážce nesympatického kandidáta Andreje Babiše, tak minimálně proto, že Babiš jako v podstatě už to má prohraný, tak ta televize tady tím a tím, že to neřeší, tu jako neuvěřitelnou zaujatost toho moderátora, tak si sama dává vlastní gól. Jo. Byl bych rád, kdyby až Petr Pavel ty volby vyhraje, jakože vyhraje, protože sledujeme vlastně jako rozklad Andreje Babiše v přímém přenosu. Tak bych byl rád, kdyby se tady na to nezapomnělo a nějak se jako o té jakoby vlastně nespoutanosti až jakoby neřiditelnosti České televize rád mluvilo. Jarko? Tak všichni už to máme asi, předpokládáme, že to dopadne tak, jak to dopadne, ale že tedy vyhraje Petr Pavel. Já bych si, to, že se to asi nemělo stát, že to nemělo, že ta volba, že to je, že ten nápad před těma 10-12 lety je nešťastný, tak to pravděpodobně spoustě lidem teď dochází, ale já bych si za sebe přál, aby tedy to bylo co již nejrychleji za námi. A, rychlá smrt. A aby, což už se nestane, že ten tábor Petra Pavla by mohl vyhrát elegantněji, což už jaksi tuto možnost ztratil. Já si přeju, aby vyhrál, ale nevyhraje elegantně. Co to je elegantně, Jirko, jenom promiň, můžeš to vyložit? Elegantně, bez těch projevů. Třeba ty jsi naprosto s respektem, jenom je tam typicky to slovo kňučení. Cokoliv Babiš řekne, nějak se ohradí proti způsobu reakce na něj a ona skutečně, třeba ta veřejná, měla projevy jako lehce takového emocionálního takové přepjatosti, jo? To volání na něho, to jsme viděli na těch náměstích. A on nějakým způsobem si na to stěžuje, tak je to kňučení. Ale není, prostě já si myslím, že, jako, že zkrátka řekne, oni se ke mně, nebylo úplně férový chování. Já si znovu opakuju, pro svoji dceru, jo? Přeju si, aby vyhrál Petr Pavel, jo? Ale zároveň bych byl rád, kdyby se to stalo nějakým hezčím způsobem. Ondřej? Tak mě asi zatím nejvíc zaujalo, že když ta vlastně kampaň je docela drsná, tak ze strany Andreje Babiše vlastně není moc účinná a moc dobře provedená. To, jak se říkal, že ano, má tady ten nejlepší marketing, že jako hledat ty témata, které jako vytáhnout, které dokážou rozdělit společnost, nahnat mu voliče, tak vlastně v těch posledních, zhruba těch 14 dnů se s tom Babiš dost plácá a ten jeho to vytáhnutí ty války mu evidentně moc nevychází. Vlastně v těch debatách je tak mele pátý přes devátý, tak vlastně asi se ukazuje, že postavit kampaň na Babišově jako na osobnosti asi moc nejde, že k tomu potřebuje. Ale jde postavit jako protikampaň na Babišovi. To je vidět na Petru Pavlovi, který v zásadě vůbec nic neříká, o jeho hodnotách vůbec nic nevíme a na ten hrad se promlčí. Asi zřejmě. No, pardon, jenom abych navázala, ta kampaň je o Babišovi. Bohužel to tak je. Jako ta osoba je nejvíc polarizující osobou, která tady byla od roku 89, nesrovnatelná s čímkoliv. A ono, jakékoliv bys měl silné téma, tak proti tomu je hrozně těžké nasadit, protože to prostě nepřebiješ, tuhle emoci. A ještě k tomu, co říká Ondřej, ten tým je mimořádně slabý jako letos a já jsem považovala za vrchol amatérismu rozhovor jeho šéfky kampaně Tinde Barta pro Deník N, kde já nevím, jakým způsobem si do toho naběhala, kde ona fakticky přiznává naprosto cynický populismus. Říká, na tu válku jsme přišli tak, že jsme si sebrali dotazníky a ti lidi se fakt bojí, tak oni se bojí, tak my jim to nabídneme. Jako to je definice populismu do učebnice. Já myslím, že Babiš z tohohle fakt nemohl mít radost. No a vlastně o tom týmu se toho moc dalšího neví, ale celé to vypadá, že to dělá tahle paní, která je asi schopná ředitelka kabinetu, organizátorka, manažerka.
ale je zjevně vidět, že nemá cit pro politiku, nemá cit pro veřejný prostor a takhle to pak dopadá, je to až tragikomické. Ještě jenom poslední poznámka jako k médiím a k veřejné debatě. Já jsem se proti své vůli stala hrdinkou výroku Andreje Babiše, který cituje jeden můj rozhovor pro televizi Prima, kde jsem říkala, že vlastně 90% médií skutečně jde proti Andreji Babišovi, má názor, že Andrej Babiš nemá být prezidentem a dokonce jeho i dnes, že má tenhle názor. A já si myslím, že jiná debata je o veřejnoprávních médiích, ale já si myslím, že je naprosto v pořádku, když média jsou v komentářích názorově vyprofilovaná. Komentáře je něco jiného, než ne, jako ale duel kandidátu. Já ten já jsem nemluvila o tom, co říkal Dan, já to doplňuji. Považuji za naprosto skandální, napsal jsem to, vyvolalo to ohromné, jako ohromnou reakci já na jsem, Twitteru a pořád na tom trvám, já se to nevyjadřuji k tomuhle. Naprosto skandální. Já jsem tuhle debatu neviděla, nebo jsem si jen proklikávala, takže se k tomu ani necítím povolaná vyjadřovat, ale celkově to, že jako je zřejmé, i novináři jsou jenom lidi a to, že 90% novinářů by Andreje Babiše volilo vždycky proti němu, je naprosto jako evidentní. A ve chvíli, kdy jsem to na té Primě popsala, tak Andrej Babiš si z toho jako kdyby udělal teaser do svých spotů, takže mu tímhle děkuju za reklamu. No, moment, pardon Jirko, já bych ještě jenom chtěl dát ty svoje dvě minuty, kdy než bych chtěl reagovat na vás, jenom, ale vidím tu kampaň jako ve dvou rovinách. Před tím prvním kolem, kdy to nebylo o Andreji Babišovi, kdy to bylo v podstatě o likvidaci Danuše Nerudové jako největšího potenciálního rivala Petra Pavla, kdy volební tým Petra Pavla udělal skutečně maximum a neštídl se použít jako prakticky ničeho, aby ji vyrušil, je to legitimní, že to patří k politice, ale ani v tom prvním kole nebo v té první části ty kampaně jako o těch hodnotách to v zásadě žádná debata nebyla. A teď si můžeme myslet o tom, co s čím přišla Danuše Nerudová cokoliv a my asi většinou tady nebudeme s tím souhlasit, že s čím ona jako přicházela, nicméně o něco takového se pokusila. Až to druhé kolo je o Andreji Babišovi. To je celkem jako pochopitelné, že tam nelze asi nastolit žádné téma, ale důležité, že ani v té první části té volební kampaně žádné téma nebylo. A pak jako k těm médiím, jako já tam vidím teda ohromný posun proti tomu, co bylo jako před 5 lety, kdy nepochybně i před těmi 5 lety novináři nesympatizovali s Milošem Zemanem, ale přece jenom aspoň navenek udržovali nějakou štábní kulturu, především třeba v tom zpravodajství. Já nyní hrozně intenzivně pozoruju, že ta média se chovají i ve zpravodajství tak, že uvažují, co pomůže, co by mohlo pomoct jednomu kandidátovi a co by nemohlo, co může poškodit toho druhého kandidáta. Že už se to jako jednoznačně projevilo na způsobu elementárního přinášení zpravodajství. To je třeba ten případ Michala Kocába, který řekl, že prostě volit nepůjde, protože si nemůže vybrat mezi dvěma bývalými komunisty. A cokoliv, kdykoliv předtím jako Michal Kocáb řekl, tak jako to média nějakým způsobem reflektovala. Teď se to jakože nestalo. Ale to je taky jenom takový jeden z exemplárních případů toho selektivního zpravodajství, které můžeme pozorovat. Není to výjimečné, je to samozřejmě i ve Spojených státech, je to asi takový nějaký obecný trend, kdy ty média se stávají fanouškovskými, kdy trochu rezignují na to jako v referování o tom světu, o tom světě, kde předkládají různé pohledy na věc. Bude to něco, je to něco, s čím se budeme muset vyrovnat, je to nepochybně nový fenomén a druhá důležitá věc, kdy se projevila totálně síla sociálních médií mnohem více, než to bylo třeba před 5 lety, které jako extendují neuvěřitelným způsobem ty emoce a všem z nám je to asi taky dost nepříjemné, co se kolem té volby děje, kdy je obrovský společenský tlak na nějaký, jako nějaký postup a kdo se vychýlí z toho postupu, tak může být ze společenství
společnosti, se dobré společnosti exkomunikován. Lenka nesouhlasí, tak do toho. Hele, tak dvě věci. Já si myslím, že máš pravdu v popisu té společenské situace, ale že vždycky jsou příčiny a důsledky a tou příčinou je tady ten Babiš. To je něco, co tady opravdu nebylo. Míra nepřijatelnosti Miloše Zemana a to, jakým způsobem byl vnímaný v té společnosti, je úplně jiná. Já si myslím, že to je jedno z naprosto mylných srovnání, které se dlouho objevovalo a teď skončilo. A myslím si, že to přesně dané tím i proto. Teď si hypoteticky představme finále Danuše Nerudová Petr Pavel. Myslím, že by to byla úplná nuda. Vůbec bychom se o tom nebavili. Byla by tam účast. Lidi by se ptali, že jsou vlastně hrozně podobní ve spoustě věcí. Bylo by strašně těžké se proti sobě vymezit. Myslím, že ta kampaň by vypadala úplně jinak. A troufnu si říct, že volební účast by nepřevýšila 59% z druhého kola volby v roce 2018. Jsem to viděla kolem sebe. Tak jestli tam nebude Babiš, tak jedem nahory. Jo, to bylo v zásadě jako velmi rozšířené stanovisko. A to, že je to v jiných zemích, je pravda. Ale vždycky je to dané hodně tou osobou. Ve Francii byla už ve třetích volbách podobně podobně vyhrocená atmosféra, protože kandiduje Marine Le Penová, která je prostě tou společností vnímaná jako nepřijatelná, obrovsky silná hrozba. Její nepřijatelnost v tom čase klesá. Emmanuel Macron původně porazil 66%. Teď si už si to nepletu, to bylo nějakých 58%. Jo, jako ten fenomén se vyvíjí. Ve Spojených státech to bylo zase tím, kdyby tam nebyl Donald Trump a stál Cruz nebo Rubio proti Joe Bidenovi, no tak by ta kampaň byla prostě úplně jiná. V politice se objevily některé fenomény, které prostě mají hodně posunuté některé laťky, prostě svatého jim není vůbec nic a podle toho to vypadá. No ale Jirka, právě to přece popírá tu představu, že jde o Babiše. Ne, Babiš je jeden z těch ukázek no těchto příkladů, proto, říkám, no ano. Ta společnost západu současná, ale možná generuje prostě tyhle ty typy, to odpovídá ne, tomu, všechny čemu, země. Čemu někteří říkají, že vlastně zmizla pravice levice a vytvořuje se systém antisystém. A Babiš je reprezentantem antisystému, podobně jako nějaké míře to byl Zeman, protože jsme se bavili, jestli je ten překryv Zemanových a Babišových voličů stejný, nebo není, on je víceméně stejný. Pardon, jenom vsuvka technická. No. 23% voličů Miloše Zemana jde volit Petra Pavla. Voličů Miloše Zemana z roku 2018. Nech to jako dokončit. Co znamená, že 77% je volit Petra Pavla. To je docela rozdíl, když měl 53%. Ale pravdě, ten, dobrá, tak zjednodušeně prostě u nás my to máme těma pěknýma tou mapou Sudet, jo, prostě toho územního rozdělení ve Francii zase je to jinak a tak, jo, ale prakticky se s výjimkou snad Německa, což je zajímavá věc, protože tam je, to je specifická Německa, kde máme AFD, že jo, což je jiná věc. Tak prostě všude jsou nějací kandidáti antisystémoví. Ono by možná došlo prostě k nějakému, k tomu Pavel Nerudová, ale pouze, ale on by se ten Babiš objevil, jo, prostě nějaký jiný Babiš. To si myslím, jo? Taky, Jirko, no, to, přesně to, tak. Takže to není jenom referendum o Babišovi, ale je to prostě systém, antisystém. Tady shodou okolností tedy ten reprezentant toho antisystému nějakým způsobem spíš se opotřeboval. Bůh ví, jak by dopadl Babiš třeba před 5 lety, jo, kdyby kandidoval na prezidenta. Před 10 lety vyhrával volby, jo? Dobře, ale v poměrném systému a vždycky chtěl většinový a bylo vždycky chápu, věděl, jo? Že v něm nemá šanci ano, vyhrát. Ano. No prostě chci říct, jako, že spíš Babiše generoval nějaký stav společnosti, než je prostě, že tady se zjevil nějaký Babiš a rozmetal společnost. V tom já s tou naprosto souhlasím, protože my tady dost často říkáme, kdyby nebyl Trump, kdyby nebyl Babiš, kdyby nebyla Le Penová, ale oni jsou, no. Protože nějakým způsobem ty okolnosti generují lidi tohohle typu. A jako oni protože ale prostě ty společnosti mimořádně polarizují, jako mimořádně. A Babiš teda, teď budu hájit Marine Le Penovou, jo. Babiš je teda fakt ještě úplně jako jiná liga. Jo, jako jeho... Francie taky vypadá jinak než Češky. Naštěstí, bohužel pro nás, no. To máš velkou pravdu, Jirko. A jako jejich většinový systém je před mnoha věcí zachraňuje teda mimochodem, jo. Jejich prezidentský systém, kdyby to vlastně u nás fungovalo takhle, tak nám tady Babiš 2 volební období nevládl. Já teda jsem zajímavý, mě zajímá, zda proběhne nějaká reflexe
toho vlastně, co se s tou společností dělo, jako kam až se dostaly ty emoce v té společnosti, protože jako jedna věc je Andrej Babiš, ale pak jako druhá věc ta reakce, kterou on vyvolává, jo, která je v podstatě stejně agresivní, jako co představuje. A co tím myslíš? Buď teda zcela konkrétní. No tak jako třeba jako Dan byl svého času, když byl Jiří Paroubek premiér, ty jsi tam byl, když dostal vajíčkem, ne? Jo. Jako, a to bylo teda mnohem drsnější. No teda, demonstrace Lenko, proti Paroubkovi. Dalibore, fakt, to bylo ani třeba náhodou. Ten anděl, to bylo... Nevím, jestli byla drsnější, ale jako... Já to třeba považuji za takový svoje jako skoro novinářský selhání, že jsem jako tehdy nedokázal psát, že to je vlastně jako překročení všech hranic. Jo. Jsi tam chodil dívat jenom. No jasně, protože jsem byl mladý a nevyzrálej, tak mě to jako, tak mě to bavilo, ale říká to Jirka, říká to i Dalibor, hele, když se podíváš, co se dělo třeba v Jablonci nad Nisou, jo, ale on už to pokračuje i do loňského léta, kdy Babiš jezdil s tou dodávkou po různých českých městech a tam se vlastně dělo to samý. Kdy opravdu tam je jako jistá až jako soldateska, nějaká jako, předpokládám, že jako menší část nebo malá část toho protibabišovského tábora, ale ty lidi se chovají úplně jako utržený ze řetězu. Tak bych si tak jako myslel, že třeba potom, když přijdou domů a se jim to trochu rozleží, nebo tady po té volbě, takže jako třeba nějaká část z nich bude trpět kocovinou, jo. Ale tohle je problém, jo. To je jakoby... A problém je to i proto, že tady vidíme, chápu ty důvody, jakože jako se chceme zbavit Andreje Babiše, jsou neurvalýho predátora, který tady, hlavně teda, když nastupoval, tak jakoby ničil nějaký docela dobrý zažitý konvence, ale jako to přece neupravňuje to, že když mu tady loni v létě nějaký klub odnáší aparaturu, což jako jako protizákonný a zaklekne ho policie, tak se jako vládní strany 95% médií se tváří, že prostě ten kluk jako nedělal nic špatného, říkají, že přenášel techniku, jako kdyby to byl nějaký bedňák, jo, pomalu. A tady ten dvojí metr prostě nás bude pro nás slovat, až tady Babiš nebude a bude tu v jiných tématech a proto jsem třeba mluvil o té české televizi, že tady to mě děsí, jo. Jako, myslím si, že to je vlastně už dneska, já doufám a předpokládám, že Andrej Babiš je spotřebovaná jakoby síla nebo veličina. Že už by z něj opravdu, ale že tohle taky je ten problém, který jako kterýmu nějak budeme čelit nebo budeme popisovat a budeme se s tím muset nějak vyrovnávat. Hele, a je nějaký... Je, pár... je vlastně už dneska důležitější než celý Andrej Babiš. A je pár desítek lidí v Jablonci jako ale takový to problém. Není, to není jenom Jablonec. Já říkám, že to není hezký se na to dívat. A takhle, co byste s tím dělali? No tak jako má tam být policie, která mu zjedná koridor, ano. Zjedná prostě svobodu pohybu a on chtěl jít na jako nějakou asi tribunu, kde chtěl mluvit a nebylo mu to ani umožněno. Ne, jasně. Ale opravdu to není poprvé, to se minimálně za posledního půl roku, když počítám léto a teď, stalo jako třeba pětkrát. Dane, já s tebou úplně souhlasím, ale teď se pojďme teda bavit, co se s tím má dělat. Ano, máš tam nechat řvát na jedné straně ty lidi, protože i oni mají svobodu projevu. A na druhé straně máš Babišovi zařídit safe space pro jeho demonstraci. Minimálně bych si představoval, že stát funguje ke každému stejně, čili že tady ta policie jako vymáhá i pro nesympatického nebo jinak nepřijatelného kandidáta jeho práva. Souhlasím. A co by měla dělat? A ještě bych si představoval to, že třeba premiér Fiala, který se evidentně a myslím, že upřímně sám se považuje za státníka, takže v téhle situaci vystoupí a něco státnického řekne, že prostě pravidla platí pro všechny a to neudělalo. Udělal, podívej se na jeho sociální sítě, podívej se na sociální sítě dalších vládních politiků. Bohužel, Lenko, musím říct, že tady ty lidi, když tak jako řeknu, nějak šířej vlastně jakoby nějak z našeho tábora politického, teď nemyslím jako stranického, tak tady v tom, tak vždycky, když mají promluvit a nějak jako prostě zhodnotit chování té vlastní soldatesky,
Tak jedním dechem říkají, že se za to ten Babiš nebo kdokoliv ne, jiný může sám. Jsi špatně informovaný. Podívej se na to, co k tomu říkají. Říkají, že, se, říkají? Že se nemá odehrávat žádná agresivita na jakýchkoliv mítinzích. Najď si teď. To je jedna věta a za ní... To, říkají to úplně jasně. Moment, za ní hned... Leko, za ní, není to pravda. Hned druhá věta, podívejte na to. Za ní hned druhá věta je, že tu atmosféru nesnášenlivosti vyvolává. Ale to je pravda taky. No, jasně, ale, ne, to... ale tam jako jedna věc je řešení no, té situace. Ale postavil za to, promiň, poslední věta, ale... že vlastně si, oni to mají odsoudit. Oni to odsoudějí a řeknou, že to má zároveň příčinu. A to udělali. Oni udělali to, po čem ty voláš. Loni v létě to neusuzovali vůbec. Já se bavím o tom, co je teď. Proč se budu bavit teď, co bylo loni v létě? Jako... Ty nechceš přijmout, že to někdo může vidět jinak, ale jedna věc je... Počkej, Lenko. Jedna věc je, jak proti tomu zakročit, ale jako ta hlavní je vůbec, že k ty emoci jako dojde a že vlastně dochází na těch sociálních sítích jako ke schvalování těchto projevů, jo. A je to, pozorujeme dlouhodobě, že někteří politici, kteří se třeba hlásí k tomu demokratickému táboru, můžou jako vykládat o tom, že někdo má být pověšen a že prostě třeba starosta Repory. Jo, no, tak ale tak sami víme, jako, že to je totální exotika. Bylo, to není, no, nevím, tak je to Magor, Dalibore, sorry. Lenko, já pocházím z okresu Děčín, o kterém ty jsi taky minulého používala ve svých sociologických rozborech prvního kola prezidentské volby. A tam místní politik ODS, který tam teď kandiduje, který je jako jeden ze tří, kdo tam bude kandidovat, teď, až budou nějaký místní volby, nebo který tam... se jmenuje? Čečrle, Jiří, nebo Čenčrle, tak prostě, když se Andrej Babiš chystá do Děčína, tak tady ten mladý politik ODS píše na Twitteru upozornění, že jestli tam budou nějaký agresivní důchodci, tak je bude přiměřeně jejich věku jako pokládat na zem, jo. Není to bohužel starosta Řeporyjí, opravdu se to šíří, asi ne nějak úplně masivně, ale šíří se to. No když promluví o agresi třeba jako Okamura, tak je to okamžitě jako těmi médii jako kritizováno a jako označováno jako za nepřijatelné. Lenko, prosím tě, neskákej nám jako do řeči, nech nás dopovědět tu myšlenku. Ale když to někdo řekne jako z toho demokratického tábora, tak se to umí jako přecházet. A mě vadí, že někdy je to povoleno, někdy ne. A to není dobře. Já mám jenom poznámku, to není k Tomio Okamura. Všimli jste si, že Tomio Okamura se k tomuhle vůbec nevyjadřuje? A všimli jste si, že Andreje Babiše nepodpořil? Že se ho ani v jednom případě nezastal? Na sociálních sítích vůbec ne. Já na sociálních sítích Okamurám neustále tam chytá, co Petr Pavel způsobí. Počkej, ale já se bavím o Babišovi, ne o Petru Pavlovi. Ale nikdy nepodpořil Babiše jako, a nikdy neodsuzuje tyhle věci na Babiše. Jasně. Nikdy. Lenko, prosím, nech jako ty kluky domluvit. Ještě jde fakt o to, že ono to vždycky, ten pohled je nějakým způsobem blokovaný asi tou bublinou, které jsme. Jo. My asi netušíme, na sociálních sítích se toho provozuje spousta. Já nemám tušení, jak vypadá emoce a případná nenávist babišovského tábora, jo, protože to moc zas tak nevidíme. Ta není popisována. No, proto jak si lidé, kteří jsou v médiích, a tak dáno, tak prostě ty logicky vidí taky, nedá se nic dělat, jsou jejich nadávky a výhrušky jsou důvtipnější toho tábora Petra Pavla, protože je to prostě elektorát s jistou vyšší vzdělaností a myslím, že ještě rozdělnější, tak umí jako lépe nadávat. Dalo by se říct, že jo, jistěžně, ale budiš, jo. Jiná věc je pozitivně, jo. Petr Pavel sám toto neprovozuje a neprodukuje a jeví se mi jako velmi konciliantní člověk a zdrženlivý. On určitě, osobně, jo? Což na druhé straně může umožňovat já tomu táboru prostě slušnosti, teda o to prasáštěji se chovat, jo? Ale takže já vidím prostě jistý pozitivum a optimismus v tom, že on, pokud se tím prezidentem stane, tak bude jaksi velmi jaksi mírnej prezident, nerozdělující, aspoň v tom smyslu, že by to bylo jeho hobby, jo? Jako to bylo Zemanovo hobby. Jo? Babišovo hobby to možná úplně není, ale Babiš to dělá anzich,
Babiš je takhle definovaný, jo, prostě spoustě lidem vleze na nervy nesmírným způsobem, i když říká dokonce i rozumné věci, jo. On je může říct otázka se Zníčkem, prostě když se ho ptal ze Zníček, co jako provede pro mladou generaci, tak Petr Pavel s dovolením prostě říkal takový jako docela takový fráze, jako jak prostě ta mladá generace musí být jejich hlas slyšen. Petr Babi řekne, že se jim musí pomoct bydlením, a to, což si myslím, že je docela prostě rozumný, on možná, proto je populista, tak říká tyhle ty věci, jo, ale to jde úplně stranou, jo. Ještě chci, podstata Babiše je populismus, jako prostě vyčítat populistovi, že populista je nesmysl, že jo. Tak. A kritizovat populistu je naprosto legitimní. Ano, ale je to prostě jeho mocenský nástroj. No, určitě, no. Určitě. No, on už je navíc teď špatný populista. Ale jako možná, že dojde k situaci, že naprosto asi zřejmé, že Petr Pavel vyhraje, ale je docela možné, že pokud ta prohra u Andreje Babiše bude jako výrazná, tak může dojít k rozpadu jeho politického impéria, což naznačují ti dva významní politici ze Severní Moravy, to je primátor Ostravy Macura a hejtman Severomoravského kraje. Je vidět nějaká rezistence, právě už jsme o tom mluvili v tom iDNESu a v rámci toho mediálního impéria, které nejde nějak jako úplně ovládnout. A tak dovedu si představit, že vlastně se může stát, že to ANO se rozštěpí, rozpadne a vlastně tady nebude žádná opozice. Já si teda vůbec nemyslím, že Okamura je schopen vzít roli opoziční strany, která by mohla mít jako 20-25%, jeho limit je kolem 14%. V podstatě to je podobný osud jako v Německu AFD. A že ta volba, jak Andrej Babiš do ní šel s tím, že nemůže nic ztratit a že vlastně může získat legitimitu nějakých 2 milionů voličů v tom druhém kole, tak paradoxně ho to může ohrozit v tom, že se mu rozpadne ta... On nepočítal s tím scénářem, že by to mohlo mít i nějaký negativní dopady, ta jeho prohra. Prohra bude vždycky prohrou a pokud jako bude jako významná, tak jako ty tendence uvnitř ANO nepochybně budou a v podstatě tady jako vymizí opozice. Dalibor, já na to bych jenom řekla, že kež bys měl pravdu, věta číslo 1. Věta číslo 2, prohrála jsem láhev šampaňského přesně na téhle úvaze, že nepůjde do prezidentské volby, o které věděl. On v zásadě ty čísla, která dneska vidíme z průzkumu, on je znal, znali 2 nebo 3 roky. On věděl, že nemá šanci, ale on si myslí, že je urputné hovado, které všechno jako přebije a takhle on nepřemýšlí. To jak říkáš ty. A pak poznámka číslo 2, každý volný prostor je vždycky zaplněn. Nezůstává volný prostor. Nemůže zůstat volný prostor. Ondřej. A nemůže teoreticky se stát opak, že on navýší, že vysaje vlastně SPD a navýší preference ano, na jakých 40%. Protože přece, když se podíváme na Slovensko, tak tam Fico taky kandidoval, prohrál taky docela masivně v prezidentských volbách, ale nebyl to konec směru a jeho politické kariéry. Já si myslím, že tam hraje velkou roli i věk Andreje Babiše. Fico je mladší, jo, výrazně. Andrej Babiš bude mít velmi brzo 70, jo, on už není ani v takové fyzické, nemůže být v takové fyzické kondici, jo, takže tam ten limit bude dán tím a ten tlak, který na něj byl jako asi byl jediný jiný člověk, který byl schopen unést takový obrovský tlak, což je nepochybně dáno nějakou, já nechci používat to slovo, že je psychopat, jo, ale prostě žádný normální člověk by nevydržel takový tlak a jediný, který to snášel, byl jako rád, ten bývalý ministr jako zdravotnictví, který tak po něm to taky všechno jako stékalo. No, paroubek. No Drát vydržel mnohem víc, že jo, ale jako a kde je Paroubek, že jo, jako podívejme Paroubek se na to. Paroubek chodí na ty demonstrace na Václavské náměstí, kde je jako Paroubek. No jo, ale už víme, kde je Paroubek, no, ale nikdo jako nemá prostě, o Paroubka zájem, ano. No, jako to je irrelevantní figura pro společenský život v tuhle chvíli. A asi to nemůže taky žádný člověk jako vydržet věčně ten obrovský tlak. On je 10 let tam, plus hraje roli jako to, že není nejmladší. Takže tam se ten scénář s tím Ficem asi nemůže jako opakovat. No, kež bys měl pravdu. Těch proroctví o tom, jak Babiš zmizí a tak jako bylo více, že jo. A
nebo že nepůjde do těch voleb a že vlastně to má, tak to já si myslím, že on je urputnej. A ti lidi, kteří by mu říkají, my věříme Babišovi, ti nezmizí jen tak, jo? Ty lidé nezmizí, ale teď je otázka, on už po třetí prohraje, Jirko. Sudeťáci tam někde v tom na Sokolovsku a Chebsku a tak dále, ti budou dál prostě potřebují mít voličský hlas a někdo by se jich ujmout musí, jo? Samozřejmě to je prostě dlouhodobý, co říkám, že to, když si to dělá sociální demokracie a prostě ta úplně zmizela. No právě, může zmizet něco takového. Státotvorní levice nebo něco takového a místo toho prostě přišli tihle. No. To možná bude tu roli hrát, budou hrát jako spíš piráti těch sociálních demokratů. To si vůbec nemyslím, já myslím, že se resuscitují sociální demokraty. Někde v Sokolově, v Chomutově. Prostě. Tak to jsou mladí lidi. Jako... Ale tam jsou staří lidi právě. Tam jsou lidi, kteří mají pocit, že nikdy nebyli v Praze, nebo prostě kteří, pro který je pocit, jako, že jsou, že všechno je to podmota lež. Já jsem myslel ty nové levice, že jako tu roli. Nemyslím, jako, že by že to zůstane ale... SPD, ale no. To nové levice, kterou hrála třeba sociální demokracie, budou přebírat Piráti a ne náhodou. Jako, ale to fakt mluví, Jirka mluví fakt, ale o něčem jiném než ty. A tam na tu odpověď, na tu Jirkovou repliku, tam si to rozebere SPD s nějakou novou formou sociální demokracie, která po konci Andreje Babiše prostě se objeví, protože to je de facto takový ten paternalistický socialismus, to, co tady Andrej Babiš předvádí a dělá to do značné míry SPD, byť to má jiné prvky ještě nějakého národního socialismu. No a potom poptávka je, a pak se možná objeví nějaký nový Paroubek. Jenom bych chtěla připomenout, že Andrej Babiš nikdy neudělal v parlamentních volbách výsledek jako Jiří Paroubek. Ten měl 32,4. Andrej Babiš nikdy neměl přes 30 v parlamentních volbách. A Andrej Babiš prohraje třetí volby v řadě. Jo, tak trošku podceňuje, že Dalibor je ten jeho opravdu extrémně silný kořen. Jo, jako a tu, není tu věčný, urputnost. Jirka. No, Jirka má v tomhle pravdu. Jo, ta urputnost je... To nevíme, kdo bude mít pravdu. Ukáže nám to vývoj, co se bude dít. V tomhle Daniel Kaiser, když nás teda nebo značuješ jménem, tak se musíme pojmenovat sami. Počkej, to se týká si jenom tebe. V tomhle teda pak právě, Lenko, nechápu urputnost lidí jako ty, který chtějí, aby Babiš co nejvíc prohrál prezidentský volby a jestli to na hru nezakládá na to, že vyhraje příští parlament. To si nemyslím vůbec. To si nemyslím. Já si myslím, že právě, že když je hodně prohraje, že je větší šance, že se Daliboru scénář naplní. Samozřejmě my, co bychom si přáli 82-8, jak se stalo ve Francii za Le Pena, to je příliš mnoho, tak daleko to nedojde, ale čím víc, tím líp. No ale zajímavé je ještě jedna věc, že Andrej Babiš chtěl, aby ty prezidentské volby byly referendem o té vládě. A ono se to vlastně vůbec nepodařilo a ta jako není zřejmá nějaká masovější nespokojenost s vládou Petra Fialy. Dalibore, bohužel to se teď tady pleteš. To první kolo, o kterém ty jsi mluvil, bylo, to se všichni pleteme, bylo referendem a i Danuše Nerudová, Petr Pavel a v těch posledních debatách to byl jeden útok na vládu za druhou. Ten Babiš jako, vadí víc než ta vláda, zase znova, proto už prohrál dvakrát. Ta vláda vadí, Lenko, máme... Jako, on se o to snaží, ale... On jako, je horší než ta, on vadí víc jako než vláda. On jako prohraje a nepodařilo se mu to otočit. Ono by se, kdyby ta nespokojenost byla. Bude to referendum o vládě a vyhraje Andrej Babiš. Je to jednoduché. Andrej Babiš vadí mnohem víc než vláda. Petr Fiala vadí méně než Andrej Babiš. Proto parlamentní volby dopadly, jak dopadly. Andrej Babiš se evidentně před půl rokem, nebo kdy to v říjnu vyhlašoval tu kandidaturu, myslel, že teď v lednu bude sociálně a ekonomicky větší hukot. No ale to jsme si už říkali někdy na podzim, že mu tady ten předpoklad vůbec nevychází, že? A že... Přitom je ale na Češích, nebo tak by se, Moravanech by se dalo dřív vyštípat, jo? Jako ceny v potravin a tak dále prakticky vůbec nejsou, já to chápu proč, ale nejsou tématem ve volbách. Přitom jsou šílený, no? Přitom jsou šílený, jo? Prostě nárůst je někdy o 100%, v některých věcech o 200%, jo, ale není to téma. Lidi jsou jakoby tedy, a říkáme, že lidi jsou spokojení s Fialovou vládou, to je zázrak svým způsobem. Ale 22% lidí je spokojenou s Fialovou vládou. Vláda je extrémně neoblíbená. Ta vláda má naprostou pravdu. Akorát se to nepřelívá jako kamkoliv. Jo. No, ale kam bys to přelil? Ne, já říkám, že se to neděje. No. Podívejte se, kdyby to mělo být reálné, tak se to projeví ve volbách.
Jo, jako nikde jinde se to nemůže projevit než v těch volbách. A třetí volby v řadě prohraje lídr opozice. A co prosím tě, Dalibore, jak počítáš ty volby? Jako ty počítáš první a druhý kolo prezidentské volby jako dvě? Ne, já jsem volby. Začal, já jsem původně používal jako parlamentní a pak ty senátní. Jo, že? Jako, a tam jako ty senátní jsou jednoznačně, ty komunální, to bylo spíš taková jako plechta. A tady to vypadá, že jako jednoznačně jako prohraje. Jako nemůže být žádnej... Jako průzkumy jsou jedna věc, ale pak jako ty průzkumy jsou také o toho, že nějakým způsobem předpovídají, jak dopadnou volby. A v těch volbách se to má projevit. Hele, a jako ještě v těch jeden se fenomen, to který s tímhle neprojeví. Souvisí, co ty říkáš, na co mě několik lidí upozorňuje, je to poprvé, co Češi nebudou vyvažovat. Že ten odpor vůči Andreji Babišovi je tak obrovský. On vadí víc než ta vláda, to je odpověď na tvoji otázku. Vláda vadí, ale Babiš vadí víc. Vláda je pořád méně špatné řešení. My si vybíráme celé tyhle volby už od parlamentních voleb roku 2021. O tom je o volbě méně špatného řešení. To je interpretace a neříkám, že musí být jakože špatná, je to nějaká interpretace, ale výsledek je jeden, může být jenom jeden jediný. A to je, jak dopadnou volby. Samozřejmě. A tam a jako prohra tam, za prohrou. Ano, pro Andreje Babiše a tím pádem jako vlastně vítězství jako koaliční vlády. Já nevím, on není poražený. Říct, že Petr Pavel je vítězství koaliční vlády. To mě připadne trošku, jako, Lenko, k tomu, že on si docela zakládá na tom. Neotáčej to, prosím. Já tady jenom říkám, že v parlamentních volbách jako Andrej Babiš těsně prohrál. Prohrál těsně v senátních volbách. Neprohrál těsně, prohrál dramaticky v senátních volbách. Senátní volby plus prostě jako ty komunální nechyty za každé slovo, jo, to se ničeho nedobereme. A Petr Pavel, jak se nám to líbí, nebo nechce, je kandidát jako vládní koalice, jako byli tři, že jo, zůstal jeden, to jako zůstává. A jestli s někým jestli má někomu blízko, tak vládní koalici zcela nepochybně. A Andreji Babišovi se nepodařilo udělat z těch voleb referendum o vládě určitě. A je to referendum o něm. Mm-hmm. Jo? Naprostý souhlas. Ještě máme možná jedno téma, které, když jsme se o tom bavili před začátkem toho našeho podcastu, tak Lenku to vůbec nezajímá, ale ten salon, který připravil Dan o vyrovnání se s komunismem, je extrémně zajímavý. Ty tam máš hodně zajímavou sestavu hostů, že jo? Architekt David Vávra, Mikuláš Kroupa z Postbellum, Michal Kocáb a Petr Blažek. Ty si myslíš, Dané, že to téma bude uzavřené nebo nebude uzavřené a nebo jaký jsi měl dojem z toho, co ti diskutující v tom salonu řekli? Já jsem byl hlavně rád, že si ten salon uskutečnil, protože to mezi jednotlivýma diskutujícíma, hlavně teda v jednom případě, nebudu tady jmenovat, je ohromný osobní napětí. Který se tam teda říct, ať to teď... Jak si to říkal, který se tam pak i přelil, proč bych musel říkat proč a... Jo, jasně. A to se netýká vůbec komunismu nebo antikomunismu, jo. A pak se to tam už v druhé polovině to napětí vyhřezávalo a jsem tam jako teda vyeditoval, aby to tam nebylo, aby nás to nerušilo v našich úvahách o Petru Pavlovi. Ale... Takový milí pánové sami. Jo, jo, jo. Že tam není žádná soudružka. Soudružku jsem taky jednu scháněl, ale to se nepodařilo. Jaká je stážce progresivního křídla Jecha. To byl můj záměr, aby tam byl nějaký historik revizionista, který řekne, celý ten váš antikomunismus z těch 33 let byla habaďůra, aby se tady neřešili jako sociální problémy, aby levice byla zatlačená a no, to by byla, no. Jasně. Vypem přesně kdo. A... No nevíš, ale... Jména adresy. Možná, ale ta věc má dvě roviny. Jednak si teda myslím, že opravdu jako poměřovat každýho tím, co dělal v 16. listopadu 89, že začíná opravdu být trošku mimo, bych řekl, pasé, jo. Ale přitom ne. Do jistý míry to chápu. Přitom má pravdu Michal Kocáb, když říká, že aspoň na té úrovni prezidenta republiky bychom si tady to základní dělení snad mohli zachovat. Jo. Jako, podle mě zcela validní argumenta a čočku, kterou za to Michal Kocáb dostává a která teda, Lenko, je opravdu velká. Jo.
No, ty tam je zajímavý fenomén doby, jo. Ale mě na tom vlastně víc než posuzovat, jestli si s minulým režimem zadal víc Petr Pavel než, nebo Andrej Babiš. Mě na tom už taky víc vlastně zajímá, co bude dělat taková ta jistá vrstva společnosti nebo jistá skupina společenská, která asi jakoby neadekvátně svýmu množství obsazuje neadekvátně velkou část veřejného prostoru a která ten antikomunismus používala jako politickou zbraň. A používala ho vlastně celou dobu, nebo ne, zdaleka ne všichni, já hodně těch lidí znám, jako jsou třeba moji kamarádi a nechtěl bych nějak jako a priori všechny házet do jednoho pytle, jo. Ale je pravda, že minimálně prostě od konce 90. let se ta věc používá vlastně jakoby v takových jako osobních politických situacích, konkrétních politických situacích vždycky proti někomu a je velmi selektivní, je hrozně výběrová, jo. A to se jí teď vlastně trošku, řekl bych, to se teď tady té skupině vymstilo, protože to, jak prostě 8 let nebo 10 let cokoliv, kdykoliv se objevil Andrej Babiš, tak říkal, STBák Bureš, jo. Tak teď najednou říká, že prostě Petr Pavel není pávek, jo. Já nemůžu se jenom A ty lidi jako si sami připravili pas, do který jste jako s velkým žduchnutím spadli. To je za lidi, jenom aby posluchači věděli, protože ty tady mluvíš o nějaký disky, když se mluví Lenko, o... Zkus pojmenovat, jo. Mě to samotný zajímá, koho myslíš vlastně. Jména, adresy, tak adresy neznám většinou, nebo z paměti, ale... Tak jsou to prostě... Počkej, ta evidenti, to je jasný. Lenka tě dráždí, to jsou všichni ti veřejní odporovatele. Ale kdo to je? Řekni pár příkladů intelektuálních lídrů tohohle. Se tváří, že to nikde neslyšela. Zápěti řekne, že to nejsou žádní intelektuální lídry. Tady koho myslíš? Hele, začíná to těma demonstracema. Ale jména konkrétní. Ale počkej, tak začíná to... Třeba Michal Žantovský nás začal jako obviňovat z toho, že je morální kýč probírat se v komunistické minulosti, ne, jako Petra Pavla. Já jsem se ptala, koho myslím. A tak mu pomáhám, jako, tak jako on si bude souhlasit. Tak přečte si tady salon Mikuláše Kroupu, co tam, jak tam jako najednou začne mluvit o tom, že... Jsem to četla detailně právě, no, proto jsem viděla i, že Michal Kocáb dostal nějaké hejty na sociálních sítích a ty se ho velmi správně novinářsky ptá, že si mu někdo něco řekl do očí a on odpoví, že ne. Ale jasně, ale jde o tu účelovost přece, jo? Ne, počkej, ale ještě řekni teda Mikuláš Kroupa, kdo další, mě to fakt zajímá. Co to je za průmysl? Ale řekl bych, že taková ta jako všeobecná nepřijatelnost Andreje Babiše začala být společensky přijatelná definitivně těmi ohromnými demonstracemi milionů chvilek na Letný a ještě i předtím na Václavském náměstí. Jo. Já jsem se ptala na jména. A no tak můžu mu pomoct? Ale já jich mám jako celou řadu. Ale počkej, ale posluchači to neví, co to je za problém. Já to jenom dořeknu. Už když se podíváš, jak probíhaly to byly spíš manifestace než demonstrace. Jaký tam byly hesla? Jo, tak to bylo neustále Babiš, Bureš, STB. Takhle přece, podívej se lidi, kteří tam vystupovali. Ty neodpovídáš na tu otázku, ty mluvíš úplně mimo. No teď odpovídám ti na tu otázku. Moderuju já, Lenko. No. Já jsem se ptala, co to je za průmysl. Ale jaký průmysl? Jako co to je za skupina? Ale dej ty jména, dá pokud. Dan řekl skupině lidí, je to zpracovatelský průmysl nebo chemický průmysl. Ne, je to antikomunistický průmysl, Dane. Ty mluvíš o nějaké skupině. Tak jako řekni aspoň pár zástupců s výjimkou nebožáka Mikuláše Kroupy, kterýho máš v tom salonu. Mikuláš Kroupa není nebožák, ale tak to... Ne, tak to už toho už řekl. Tak koho myslíš? Já si antikomunismu otevřeně hlásím a trvám si na něm. Jo? Ale Dane, já jsem se ptal Dana. Tak tady třeba jmenuji Jiřího Peňáce. Ten antikomunismus prostě je samozřejmě, má různý podoby a tak dále, něco jiného je antikomunismus ve vztahu k 50. letům, 60. a tak dále, to je jasný. Ale samozřejmě účelovost toho posuzování chování Petra Pavla před rokem 89 byla evidentní a je evidentní účelovost toho, že vlastně za to moc nemohl. Že to byl prostě jiný druh komunismu, než byl ten kariérní komunismus. A že se očistil. Já s tím do určité míry souhlasím. Zároveň, počkej, zároveň je to, vede to k jisté normalizaci komunismu, jako nebo respektive členství v KSČ a k takovým věcem, normalizaci, která je pravděpodobně už definitivní. Jo, protože teď už spíš vymřou.
postupně. No ty lidi prostě tě může být 50, 60, jo, ti zase tak rychle nevymřou, jo. Asi 50, a ale Lenko, nepodceňuj to, fakt, počkej, jako, je tam věc, jako ne, jeden trošku... argument, který mě připadá docela zábavný, že jsem četl od významného antikomunisty, že to je definitivní důkaz, jak se ten antikomunismus spletl celou tu dobu, protože a jak bylo naprosto, jak je naprosto se dokázalo, že je nesrovnatelný komunismus srovnávat ho s nacismem, nebo nacistu by jsme samozřejmě nechtěli. Hele, mě zatímco, tam... zatímco tím, že prostě chceme komunistu, tak tím prostě jsme definitivně rozsekli prostě to srovnání jako těch režimů, protože ten režim byl vlastně akceptovatelný. Jo? A to je, myslím, důležitý. Tím, že se prostě říká, vlastně se nic nedělo. Vlastně prostě ty lidi, kteří tam vstoupili, oni se očistili, všichni se můžou očistit a OK. A konec konců je to a je jasný, že prostě vlastně to každý měl svý nějaký důvody a proč ne. Pochopíte, případ když to srovnám s tím nacismem, tak v Rakousku byl prezidentem Kurt Waldheim. Jo? To byl velmi, to byla prostě zvláštní situace, kdy spousta lidí, nebyla zvláštní, velmi typická, významná pro Rakousko, který naopak prostě Kurt Waldheim, když se to na něho profláklo, tak a v Rakušaní si ho zvolili. A dostali se do izolace velkým. Tak se dostali do izolace, což samozřejmě České republice ani náhodou nehrozí, jo? Že by se kvůli tomuhle dostal do izolace. Jo? Vůbec. Jo? Já nesrovnávám Kurta Waldheima a jeho účast ve zbraních SS s Palkem. No, moment, tam je jedna... Moment, Kurt Waldheim nebyl SSák, ale důstojník Wehrmachtu zase. Počkej, byl v nějakém vězdeckém oddíle SSáckým nebo co? Jako, já jsem se teďka na to díval, ale jako tam máš v tom salonu jednu důležitou větu, kterou si třeba Lenka vůbec neuvědomuje, že těch rodin, které jsou poškozeny tím... Neuvědomuje si to, protože bys to neřekla. Těch rodin, kteří jsou jako poškozeny tím komunistickým režimem a nese se to po generace. Jako děti vzpomínají, jako jak jejich dědeček byl zavřený na doživotí v Jáchymově. Lenko, o tom ty fakt ale, vůbec Dalibore, nic ale já nevíš. Jsem tohle nikdy nespochybnila, jenom neznamená, říkám, že to není klíčový téma dneska. To neznamená, že když ty jsi to nezažila, nemáš právo těm lidem, kteří si to v těch rodinách nesou, jako snižovat jejich bolest a, snižovat to, že prostě jako ti bolševici prostě dělali svinstva. Hele, a píše to tam velmi dobře, to tam formuluje Blažek, který tvrdí, že prostě který většina... Nech mě domluvit, prosím tě. Otevřeně se k tomu hlásí. Ale to mi je jedno, ať si volí, koho chce. Jako vy máte... Ten váš komouž je lepší než ten náš. To se mi nejvíc líbí tady ta hláška, která se objevuje. Jo? A jako to neznamená, že když ty si neuvědomuješ, že v některých rodinách zůstává jako ta bolest s pronásledováním jako během komunistického režimu, to neznamená, že prostě se to má jako podceňovat a velmi, dej mi domluvit, a moc dobře to tam popisuje jako Petr Blažek. Já na tohle teď řeknu repliku. Víš, kdo? Mnoho těch antikomunistů velkých jsou zároveň děti z komouřských rodin. Ty, kteří si na tom stavěli svoje jména identity. Jména adresy. No řekni kdo konkrétně. Průmysl postkomunistických dětí. Uveď jeden příklad, aspoň myslím, jeden. Že, Lenko, zrovna hodně. Adam Drne. Hodně, uveď příklad. Nemá barikáda, ne? Nemáš, co? Nemáš. Ale jo, Adam Drda. No tak jako pravda. Adam Drda tvrdí, že nikdy nebude volit Petra Pavla. No však jo, ale ten, no? Ten jeho, ten je jako, no, nebude... má velmi komouřský předky. No tak jako uveď... Ale já říkám, replika počkej, bez jakýchkoliv počkej, jako faktů. Ne, jako. Já říkám, že i mně to vadí, ale že to není dneska to klíčové téma. Že jsou důležitější témata. A mně jako připadne, že je 33 let poté. Nesnižovala bych nikdy ničí bolest, ale stejně jako Dan, mě takový to identifikaci se antikomunismem, to s tebou úplně jako souhlasím, a dělat si z toho, jako honit si na tom tu veřejnou debatu, mně vlastně připadne, že je 33 let poté. A to vůbec nesnižuje bolest, naopak. Nicméně i tady je pravda, že mě na tom taky tak jako nezajímá ten, to, co dělali jako přesně v té době, jo? Ale jako, jednak je tam ten oportunismus, který asi o třeba Petru Pavlu, jako podle mě to prostě vypovídá o jeho osobnosti. A pak je tam ta věc, která mě zajímá ještě daleko víc. A to je právě tady to solto mortale, tady těch jako lidí, o kterých ty tvrdí, že neexistují, o kterých jsou mraky. Kteří dělají to pokrytectví, Ondřej.
Ne, já jsem si jenom vzpomněl, no tak mi napadá, jestli jednou se nám potom nakonec nebude stýskat po té diskuze komunismus, antikomunismus, jsem si vzpomněl na komentář Evy Soukeníkový, který vyšel asi před 2 lety, 17. listopadu, na Seznam zprávách, kde jak říkala, jako jestli, právě mluvila o tom, že to všechno pase a že jako to stálé oslavování konce komunismu už nebaví a že se mají řešit současné problémy, jako je právě problém genderu, klimatická změna a mě to teda, musím přiznat, že ať se o tom hádáme jakkoliv, tak pořád mi přijde jako smysluplnější tady ta debata, než ta, co se možná chystá, až to jednou skončí. Ne, to je proto, ale Ondřej, protože oni o tom komunismu a o té době nic neví. Kdyby o tom něco věděli, tak by tady tyhle ideologie neprosazovali. Jo. To je jako, to je důsledek jejich nevzdělanosti. Je to taková, já mám pocit, že jsem nejstarší tady z tohohle kroužku, že jo? Takže já jsem... To se není jenom pocit. Že jo? No, asi ne, no. Ale já jsem duchem nejmladší, ale infantilní, ale... Já jsem to zažil, protože pro mě prostě to není teorie, jo. Bylo mi 82, a tehdy se nějakým způsobem člověk jaksi vytváří a možná je nejcitlivější, od, dejme tomu, kolem 20. A ta podstatná věc, jakože se někdo tehdy dával k tomu na stranu režimu, jo. Prostě tak to byla věc, jako kdyby si ten člověk já jsem k němu cítil štítivý odpor k těmhle lidem, jo? Proto jsem věděl, že to jsou mý potenciální nepřátelé a že to nedělají z jiných důvodů, než prostě čistě z důvodů nízkých. Petr Pavel může být jiný případ, protože je speciální, je prostě jistý druh mentality, která člověka vede k uniformám a tam je to možná přednější, jo, jakoby ten... Počkej, ale já tady s tebou úplně souhlasím, já si myslím, že Petr Pavel to dělal z důvodu nízkých dokonce, no, ale když si ve chvíli, kdy si vybíráš mezi dvěma komoušema, když to takhle řeknu, a ty pak už jako ztratíš tím, že jsou tu komouši, schopnost srovnat nebezpečnost těch dvou komoušů, tak mi to připadne alibismus. Já velmi jinak sdílím ty názory, které tam všechny jako padají. A kdyby tam byl komouš a nekomouš, tak je to úplně jako jasné, to rozhodování. Ale nám... Co? Nám situace přinesla dva komouše. A jako jeden... To je strašný, ale... To je strašný. Ale utéct přes tou volbou s tím, že si alibisticky řekl, že to jsou dva komouši, považuji vlastně za situaci, která ve finále může být pro tu společnost mimořádně nebezpečná. Já už jsem myslel, že už trochu abstrahujeme od toho, jestli prostě budou volby nebo nebudou. Jde o ten důsledek toho, jako by se tedy dostali ti lidi, jak to říct, abolice, jo, prostě rozhřešení, jo, že vlastně, že ti lidi, když vstoupili do té strany před tím rokem 89 z těch nízkých důvodů, takže vlastně nebyli tak nízký. A počkej, jo, David Vávra tam správně říká, no, a co Petr Pithart, a co další? Já jsem od začátku říkal, že skutečně trvám na tom, Mikuláš Kroupa. Dobře, ale je fakt rozdíl a to bychom prostě úplně to zmátli, mezi tím rozdíl, jestli prostě ty lidi byli vyhozený po roce 68, anebo jestli tam vstoupili po 80. No tak jako myslím, že komunismus 50. let byl asi ten nejdrsnější, který byl. No, a pokud tam někdo trčel do roku 68, tak to teda jako za mě velký alibi není. Ty vole, ještě, že nemáme komouše z 50. let v těch volbách. Komouše 50. let už moc. Ten frajerský 68. Komunistů z 50. let už moc nebude. Znám jednoho, který mu bude 95, jo, a je to zajímavý osud. Já jsem říkala, že ti 68. tam seděli přesto, že věděli, co se dělo v 50. letech. Tak to jako pro mě teda není rozdíl mezi komoušovi, který zásadní, tam byl. Zásadní, všem. Proto, no to bychom, jestli to Lenko nevíš, no tak prostě mi to líto, potom se musíme, no v čem? V druhu idealismu. Aha jo, tak jo. A tím to věříš, a já jim to nevěřím. No to komuše, no ale prostě to se jako, potom... Pokud si věřil komunismu, tak říkáš, byl intelektuálně potom, handicapovaný a jasně, nemáš co dělat jasně, v nejvyšší potom, jak ty říkáš pozici. Prostě... Na Pražském hradě, že? Jak ty říkáš, jestli máš na to data, tak já ti říkám, tak se o tom něco přečti, no. Já jsem chtěl říct, že dneska podle církevního kalendáře svátek obrácení svatého Pavla. Jo, a to mi, ale jako v tom festivalu toho pokrytectví, fakt mi přijde jako úžasné, jak i někteří ty církevní hodnostáři, nebo jako kněží, jako vysvětlují tu legitimitu
aby Petr Pavel byl na hradě tím, že je to podstata naší civilizace křesťanské, které... Václavu Malém? Ne, kteří jako... která je založená na odpuštění a obrácení na správnou víru, no, že? No počkej, a to je pravda, za prvé, a potom je tam důležitý to pokání, jo. Přesně tak. A Petr Pavel nedá se nic dělat, jo, a to jak si může jeho tedy hrdinské činy můžou mít formu čeho si jako pokání, jo. U Babiše toho pokání fakt moc nevidím. Jo. Když už teda mluvíme o tomhle, tak jako Petr Pavel se kaje úplně stejně roboticky, jako to dělal Andrej Babiš kolem roku 2013. Že? Úplně stejně. Jo? Je v tom stejná, řekl bych, jakoby prospěchovost, nebo tak. Vždyť on u počátku lhal, že ho vykládal, že to je tam ohromná nechuť prostě přiznat cokoliv, co se jakoby ještě neví. Jo. Lezlo to z nějak z chlupatý deky. A mně je to až jako kolikrát líto, že teď ty poslední měsíce před prezidentskou volbou tímhle tím tématem byly zanášený. Ale mohl to taky ukončit Petr Pavel, kdyby na začátku rovnou řekl, ano, bylo to takhle a takhle a takhle a takhle, on to neřekl. Já si myslím, kdyby tady napadl taková blbost, jako v roce 1993 v případě, že by tady byl komunistický převrat, v Rusku byl v 92. Že, nebo v 91. A kdyby tady byl v 93. komunistický převrat, tak si myslím, že Petr Pavel by již stál na straně obrany demokracie. Fakt. Babiš by se přizpůsobil. Jo? Ty, tak to teda nevím. To já bych si netroufla říct. Z čeho vycházíš? Z toho, že voják, protože už by měl po té druhé přísaze. To neměl podle mě. Jako jsi si jistý, že měl druhou přísahu? Neměl něco takového, nemohla tam být nějaká jiná forma nějakého slibu? Jako po té, co vstoupí do služeb. Petr Pavel je kariérista, o tom naprosto není sporu. A já teda v tuhle jistotu bych vůbec neměla, co říká Jirka. Akorát ta situace se nestala, staly se jiný situace a ty životní příběhy prostě vypadaly jinak. A jestli bychom se o tom mohli bavit ještě dlouho, že jo? A nevím, jako, jestli to někoho zajímá. Možná už nás promlouvá umělá inteligence. Poslední máme téma, které v zásadě taky trochu navazuje to, co nás jako asi v budoucnu čeká, to je o tom bezpečném prostoru. Píše o tom Tereza a píše o tom v souvislosti s tím, že ten bezpečný prostor, to znamená hyperkorektnost a braní ohledu na různé menšiny a menšinové názory, tak začíná vlastně ohrožovat ty i ty, které to má chránit. Vy jste ten text četli, Lenko, to by tam zaujala především jako ta pointa, že... Mně se ten text velmi líbil, Tereza, jinak jsem ráda, že Tereza cituje Jonathana Haidta, jehož knížky, já hrozně ráda čtu na tohle téma. A já myslím, že to se netýká ale jenom menšin nebo takhle, já myslím, že obecně. A připomnělo mi to krásnou knížku Pavla Koláře Léčba stresem, profesora Pavla Koláře, že obecně tak jako přibývá snaha neříkat lidem otevřeně některé nepříjemné věci. To, že někdo někomu už najednou nemůže říct, že je tlustý, že je hloupý, nebo cokoliv takového, tak samozřejmě snižuje naši odolnost a možná to pak paradoxně vede i k tomu, co se odehrává na těch sociálních sítích, že když si lidé neumí říct věci do očí v rádoby jako nějaké zdvořilosti, což teda považuji za jako skutečně velké pokrytectví a že to pokrytectví ovládá ten veřejný prostor, tak Tereza tam správně popisuje, že ti lidé najednou nejsou trénovaní a ze všeho se hroutí. A mně se hlavně na té pointě líbí, jak krásně říká, že vlastně tím, že se dostávám do těch bezpečných míst, si vlastně člověk vůbec nemůže užít ty důležité fazety života. A vlastně i to, že to bezpečné místo je pro tebe vždycky vlastně jenom ten tvůj domov, ať je jakýkoliv nebo mentální. A to je hrozně důležité. Přece jako svět, společnost je místo soubojů, je místo, kde je stres, konflikt přirozenou záležitostí. A bát se toho utíkat před tím, mně připadne, že jeden z těch důvodů, proč ta společnost je tam, kde dneska jsme. Já si myslím, že je rozdíl mezi zdvořilostí a mezi hulváctvím, jo.
Já jsem dneska byl na Karláku v nemocnici a tam jsem odevzdal na krvi, jo. To je prostě tam vždycky fronta taková, jo. A tam jsou skutečně takhle přijdou dost takový lidi, kteří už jsou prostě nemocní a unavení a tak. A teď tam přede mnou byl takový stařík a dokulhal se k té přepážce, kde je nějaká paní, jo, která takhle prostě rutině tam vydává ty zkumavky. A on jí říká, paní, já jsem onkologický pacient. A ta paní řekla, to je tady každý druhý. Tak to je, ale to je strupáctví. Já mluvím o něčem jiném. Já mluvím o tom, že Danovi neřekneš, co si o něm myslíš třeba. Tak onkolog každý druhý. Já si myslím, že mír jako zdvořil, to, co jsem na Americe nebo na Západě se mi vždycky líbilo, jo? To, že jsou lidi zdvořilí k sobě, že většinou, ne vždycky, ale vidíme to třeba na starých amerických filmech z 50. 60. let, jak tam prostě naprosto jako ta zdvořilost při... Včera jsem si zrovna, jsem si pustil Hitchcocka na sever severozápadní linkou a tam jsou významné scény z vlaku. Krásný film, jasně. A neustále je tam strašlivá zdvořilost, jo. Lidi se tam chovají, policajti se chovají tak zdvořile, jako by prostě ty lidi byli v takovým nějakým zvláštním ochranným obalu. No chci říct, že toto prostě si myslím, že je na civilizaci hezký, když je zdvořilá. Naprosto souhlasím. Já a je to rozdíl proti nekritičnosti. Ano, to se zaměňuje. No. Dan. Chci něco říct. Ne, Dan Kaiser. Jenom to, že... Problém je ten, že to zvořilo se dostalo o tři patra vejš, kde vůbec být neměla. Že? Já jsem si tady toho... Poprvé jsem se o tom vlastně dozvěděl, jaký to může nabírat rozměry, když jsem někdy v roce asi 2015-16 byl v Londýně dělat rozhovor i v České republice překládaným historikem Michaelem Burleigem, který mi vyprávěl o tom, jak každý prázdniny jezdí se svým kamarádem nebo celoživotním přítelem, anglikánským farářem a někam na dovolenou do Itálie. Tentokrát jela farářova dcera, který byl asi tehdy 18 nebo 19, a když večer poslouchala pány historika, faráře, jak se baví o politice, tak pak odešla nahoru a brečela, protože nechtěla být vystavovaná těmto reakčním názorům. Oba jí tam střídavě chodili konejšit. Jo. A ta věc se mezi tím rozrostla do obludných rozměrů. Jo. Ale je to právě ta věc, že to je jenom vlastně na Západě, že tady to u nás není pořád, naštěstí. A my tady máme tu jako svým způsobem to štěstí, že řešíme takové věci jako komunismus, antikomunismus. Hele, ale Tereza tam myslím, že se dotýká té podstaty. Ona tam píše i o tom, že prostě najednou začíná být nebezpečné říct prostě a ona učí na té fakultě říct studentovi, že ta práce je špatná. Přesně tak. To mě jako vlastně na tom zaujalo, že to vlastně úplně popírá tu podstatu jako vědění, myšlení, kritické debaty a možná proto se to pak kanalizuje na těch sociálních sítích. Jako, no přichází to sem taky. Ale no, to je, ale... Dane, ale to právě nesouvisí nutně s reakčníma názorama, s čímkoliv takovým. Pořád je to četba referátů. Je to takové, a mě, když Jirka zmiňuje anglosaský prostor, mně se na tom vždycky líbilo to name and shame, jo, jako prostě oni útočí zcela konkrétně, jmenují, neříkají. Někde se říká, tohle taky je to. Taky těch moc lidí neřekla, když se nebyla vyzvaná. Já jsem si vzpomněla na jednoho, řekla bych jí i víc. Na toho Adama jsem si vzpomněla. Tak ona tam ještě zmiňuje jednu věc, což taky spíš na Západě než u nás, že oni říkají, že slova jsou násilí, že jo, což je jako, že... Což se třeba pojavuje právě v té debatě o transgenderismu, když jakmile to někdo zpochybní, tak oni vytáhnou nějaký statistiky, které většinou se ukazuje, že pochází z nějakých podivných průzkumů o tom, jaká je vysoká sebevražednost u těch transgender lidí a že jenom tímto zmiňováním jako ohrožuje na životě a tak. Ale zároveň by se dalo říct, že to funguje opačně tím, že oni pomalu se začíná jako násilí považovat za součást projevu, což se ukazovalo třeba během těch projevů Black Lives Matter, kdy jako tam to jabování a vypalování obchodů, tak se přece jako občas říkali, to je jako legitimní protest a že ty chudáci, co vypálili ty obchody, tak přece mají pojištění, tak co si jako stěžujou, že tady jako menšiny trpěly stovky let, tak teď jako vydržej. Jako jo, ale ono se to fakt netýká jako jenom menšin nebo genderu nebo progresivismu. Já si myslím obecně. Včera jsme měli salon v knihovně Václava Havla, kde někdo citoval studii Cyrila Hešla nebo postřeh Cyrila Hešla. Kolik to bylo, že téměř 70% lidí je debilních, jo. Tak to už dneska, což byl jako
psychologický pojem, jako, nebo je to psychologický pojem a dneska samozřejmě to vypadá jako popis agrese nějaké, jo, nebo něčeho takového. Já si myslím, že ta slova se prostě nemají vyprázdňovat. Když je někdo hloupý, tak je prostě hloupý. Když je někdo tlustý, tak je stále tlustý a nebude jako horizontally challenged a tak dál. Jo. Jako, že se věci mají nazývat pravými jmény. No, jako... Tato debata, tenhle hovor, kdy se čtyři zdrženliví muži a jedna ostrážena. No. Tak to by, ale tím bychom asi mohli skončit, že ten text samozřejmě o té Terezi není jenom o těch menšinách. Že to právě, to je mělejší pane cené. Je to vlastně v atmosféře na univerzitách a vůbec ve veřejném prostoru, že to hrožuje v zásadě umění, protože v nakladatelství mají lektory, kteří zkoumají, jestli náhodou ten text nebo to umělecké dílo nemůže někoho zranit a pokud jako to tak identifikují, tak se to dílo jako nevydá. Takže ten jako problém je mnohem, mnohem hlubší. Tady zapsala pro svý studenty a o svých studentech hodně. No tady platí, myslím, ta Reaganova, že svoboda je vždycky věc, a nesvoboda je vždycky věc jedné generace, že jo? Mm-hmm. Jestli to, což my možná máme tady taky jednu generaci, kdy to přijde. Kežby, to přijde, no, bohužel. No. A, takže my to ukončíme. My jsme minulý týden oznámili pokus, že budeme část toho podcastu zavírat a bude jenom pro předplatitele na PIKy. My jsme dostali spoustu reakcí především od našich předplatitelů, kteří třeba si myslí, že by to mohlo mít součástí toho předplatného, což by mají pravdu. Tak my jsme to v zásadě zrušili. Pokud nás někdo na tom PIKy chce podpořit a nás podpoří, nám to pomůže hlavně, aby jsme mohli zaplatit tady Václava Hnátka, který je za mixážním pultem. Ale dokud mi to nějak nevyřešíme tak, aby jsme nekrátili naše předplatitele, tak to necháme tak, jak to je. A přetáhli jsme, zatím jsme asi udělali nejdelší podcast, doufám, že vás to bude bavit. Od mikrofonu s vámi loučí Lenka Zlámalová. Hezký den. Daniel Kaiser. Naschledanou. Jiří Beňák. Naschledanou. Ondřej Šmigol. Naschledanou. A šéfredaktor týdeníku Echo Dalibor Balšínek. Těšíme se na vás příští týden.